Je v pořádku? Kde Jack? Nemůže přijít. Jakže nemůže přijít? Právě pouští svoji krev přímo do Buna. Dobře. Dobře, tak musím ji tam odnést. Ne, Kate. Ne, musím ji tam odnést, až bude pozdě. Hele, Jack řekl, že to máš odrodit. Co? Vysvětlo mi to. Ne. Je to docela ne, rychlý. Charlie. Dal mi já nemůžu. Ručník. Ne, ty mě neposloucháš, já to nedokážu. Někdo sakra musí. Ore 걸리지 않을 거예요. 안정을 취해 봐요. Víš, byla jsem v těch lesích víc než týden. Nic si nepamatuju. Víš, co když... Co když něco udělali s dítětem? Bože, nejsem na to připravena. Nejsem. Mám hrozný strach. Mám strach. Víš... Já taky mám strach. A zvládneme to.